Dynastar 4x4 Speedzone 82. To znamená 82 mm pod botou, typický all-mountain pro celodenní lyžování, který by měl být vynikající zejména v měkčím sněhu a v rozbitých podmínkách. Tyhle lyže mě upřímně překvapily. Čekal jsem spíš lenivější all mountain, který bude velmi pomalu přehraňovat. Lyže, které samozřejmě budou vynikající právě v měkčím sněhu nebo v rozbitém sněhu. Ale nakonec Speedzone 4x4 82 se perfektně chovají i při vyšších rychlostech, i na tvrdším kopci, jsou velmi klidné. Můžu je určitě doporučit jako celodenní univerzálku.